più drai farfalloni amoroso, notte e giorno di torno girano, delle belle turbando al riposo. Buongiorno přátelé, dneska se od rána ladím do Itálie, protože se dneska pojedeme podívat na sraz světoznámých skútrů značky Vespa. Tak jsme dorazili na džbán, přátelé, bohužel kvůli lapáli s autem pozdě, takže počkáme, až tenhle majový deštík přestane a vydáme se na stíhací jízdu. Držte nám palce, ať aspoň nějakou Vespu dohoníme. Takže přátelé, loučíme se s Prego Vespou. Jsme nadšený jednak tou atmosférou a jednak samozřejmě skvělými stroji Vespa. A co zbývá dodat, kež bychom měli jednu taky před barákem, popřípadě v garáži. Tak krásný den v italském rytmu, zakončíme italským jídlem. Doufáme, že se vám dnešní den s náma líbil a popřemýšlejte, pokud nemáte skútr, jestli by se vám do toho města přece jenom nehodil. Ahoj.